Já mám dceru písní. A oni s tebou celou dobu pili rum. Keca! Já jsem měl Já taky. A já ne? Platí? A že by chtěl hrát To byl jsem taky stroho, ráno se do práce. Jo, to nenahrává. Dobrý, prosím, mě jsi v životě s námi nechlastala. Já to zavám, že by se No. Dva. Tak vůbec Stojí 5 milionů, to stojí 5 milionů. Nevím, že mám majstru. No majdu nikam. Nikam. Zítra jdeš tam? Ne. Cože? Tady žádný ne. A snad to strohám. Tak my se ho dáme? Ty vole, teď jsem ho dopil. Dej ho až do vále. Teď jsem ho dopil. Já snad vás. Teď jsem ho dopil. Moment, dáme jednoho celého a je to v pohodě, OK? Kristýnka! Tady kanál, tady domů, tady domů. Jo. Jo. Půl 12 a 5 minut. Já to stopnu. Vypadá dobře, liška. Hele. Jestli byla ta číslo na moje... Ne. Nebyla to číslo. Co? Počkej! To jsem byla přes to Jestli jsi byla žádná číslo, ne, mám teďka... Dobrý, no, tak se napij a dobrý. Ty. Plátí to. To promiň. Tě byli. Vatsa, ale... Tak dáme ještě banáka, ne? Zrcko. Já už nepiju, ale to promiň. Počkej, proč ne? My jsme taky dali stroj, jen blbě jako mano, Pojď se pít. Ne, ty jsi jako... Hlavně, že peš. Nakonec tu čubu mají díhovi, Počkej, toho vlčáka? ale nakonec tu čubu mají díhovi doma. Toho vlčáka? A jestli nic neřekla? Počkej, jako, že hún si vezme psa? Jenom se zpravodaj na A tak přiznám se to v pohodě. Když panáka se dušan. Asi ne? Já. To je dobře. Že si to ty učíš doma? Domů, no. Ale dušan se panáka, ne? Taky jo. Počkej, To jde venku. Tak se nám to rozšlo. Já jsem to rozšlo. Nebo džus. dáme si kolu do panáka. A toho hajzla můžeme dát my? Fajn. My jsme ty... To neudělá. On se nesměje. Dáme. Že on to ochutná. Ne, neboj. Ale, až budeš mít panáka v ruce, No. tak si ťukneme, no. A lepem to. A on bude mít toho nosního. Já to naleju.